OK, takže vítám vás u svého dalšího videa. Dneska to bude první kompilace na tomto kanále. Bude to takový sestřih odpalování petard čtvrté kategorie. Jsou tam všechny petardy, které si dokážete představit. Jsou tam dělové rány Profi, Dumbum 30, Dumbum 50, Viper 3, Viper 12 a plno dalších, takže si myslím, že se vám to fakt bude líbit. Je tam pár videí, které už jste na tomto kanále viděli, ale taky pár videí, které jste nikdy neviděli. Takže si toto video užijte, mějte se fajn a čus! Bum 30. Jako další Dumbum Monster. Dumbum 50. Trošku nám to tady už rozervalo pařez a jako poslední Dumbum 170. Jako jsem ho špatně položil, ale snad se to teda povede. Ty kokos! No. Hned máme někdy tam úplně vzadu. Ty vole. Takový kráter, jo. Já když tady dám svoji nohu, jo. Ty kokos. Že? Dumbum 50, poslední petarda, zdrhám pryč. Ty prase! A hrnec nám zmizel někde v nebi. A už padá. Ty kokos lidí. Tak to bylo fakt něco. Dumbum 30 versus hrouda sněhu, jdeme na to. Můžu? Jo. Jak to nešlo zatlačit moc. Tak jo, máme tady sněhuláka, petardu Dumbum 50, protřepeme ji. Strčíme ji tady. Dobré, polož. Ať se to ty kokos nerozletí. Tak jo, petardu Dumbum 50 máme připravenou. Já myslím, že ji můžeme rovnou odpálit. Tak, fontánka.
accident. Fontanka.